Existují auta tak odolná, že jediným problémem je, že vás unaví pohled na ně v garáži dříve, než se motor rozhodne odejít do důchodu. Jsou to povinná dědictví. V dnešní době, kdy plánované zastarávání ničí nová vozidla, dnes zachraňujeme 15 strojů, které ignorují plynutí času. Analyzujeme modely s mechanickou spolehlivostí neprůstřelnou jako Vesta a s ekonomickou údržbou. Nenechte si ujít poslední 3 místa, protože to jsou skuteční nesmrtelní, kteří překonávají 1 milion kilometrů. Začínáme. Číslo 15. Honda Civic 8. generace. Honda Civic, vyráběná mezi lety 2006 a 2011, představuje dokonalý bod rovnováhy mezi moderností a čistou mechanickou odolností. Tento model, konkrétně ve verzích s motorem o objemu 1,8 litru, interně známým jako R18, si na globálním trhu vybudoval pověst nezničitelnosti. Technický důvod jeho dlouhověkosti spočívá v jednoduchosti a robustnosti jeho pohonného ústrojí. Na rozdíl od moderních motorů, které spoléhají na malá a vysoce namáhaná turbodmychadla, využívá tento atmosférický motor systém rozvodového řetězu, který eliminuje obavy z katastrofálních poruch způsobených zanedbáním výměny řemene. 5stupňová automatická převodovka je stejně robustní, navržená s tolerancemi, které umožňují hladký chod i po desetiletích intenzivního používání. Mechanické přednosti jsou patrné v tepelném managementu a kvalitě vnitřních komponent motoru, které vykazují minimální opotřebení i po 300 000 kilometrech, pokud jsou dodržovány výměny oleje. Jako drobné slabiny někteří majitelé uvádějí předčasné opotřebení silent bloku motoru nebo závady v systému klimatizace, ale jedná se o jednoduché opravy, které neohrožují integritu vozidla. Průměrné náklady na údržbu patří k nejnižším ve své kategorii a dostupnost náhradních dílů je absolutní. Existují zdokumentované kusy, které překonaly 600 000 kilometrů při zachování původní komprese motoru, což potvrzuje, že si tento vůz zaslouží místo na našem seznamu jako přepravní nástroj, který odmítá zemřít. Číslo 14. Toyota Corolla 9. generace. Mluvit o odolnosti a nezmínit Toyota Corolla 9. generace, vyráběnou v letech 2002 až 2008, by byla neodpustitelná technická chyba. Toto vozidlo je mnoha mechaniky považováno za vrchol spolehlivosti Toyoty z doby, než elektronika začala systémy komplikovat. Tento agregát, osazený převážně motorem 1ZZ FE o objemu 1,8 litru, byl navržen tak, aby pracoval v podmínkách neustálého tepelného stresu bez deformací. Tajemstvím jeho odolnosti je konstrukce, která prioritizuje nízké tření a výjimečné mazání. Jeho pohonný systém je natolik trvanlivý, že je běžné najít kusy sloužící jako taxi v extrémních horkech a hustém provozu, přičemž najíždějí vzdálenosti odpovídající 20 cestám kolem světa. Přestože je jeho pověst na trhu ojetin tak vysoká, že si ceny udržují stabilitu, investice je ospravedlněna dlouhodobým poměrem nákladů a přínosů. Problematické oblasti jsou téměř neexistující, omezující se občas na spotřebu oleje u prvních modelů série, což bylo značkou rychle opraveno. Ve srovnání se svými tehdejšími konkurenty Corolla nevyniká rychlostí ani luxusem, ale konstrukce podvozku a kvalita elektrických senzorů ji staví na úroveň spolehlivosti, které dnešní vozy prostě nemohou dosáhnout. Je to vozidlo, které se nesnaží zapůsobit v technickém listu, ale na počítadle kilometrů. Číslo 13. Volvo D-Vienti z TSG 40. Volvo D-Vienti z TNG 40 je švédský tank, který definoval, co to znamená, když vozidlo vydrží celý život. Tento model, vyráběný téměř 2 desetiletí od roku 1974 do roku 1993, je protikladem křehkosti. Inženýrství stojící za jeho spolehlivostí se soustředí na motory s litinovým blokem, známé jako motory Red Block, které jsou proslulé svou schopností snášet mechanické zacházení, jež by zničilo jakýkoliv moderní motor. Manuální převodovka těchto vozidel je legendární svou hrubostí a odolností, zatímco automatické verze, i když pomalejší, jsou neuvěřitelně trvanlivé. Technické důvody jeho dlouhověkosti zahrnují naddimenzovanou konstrukci všech kritických komponentů, od chladicího systému až po hnací hřídele. Kritická preventivní údržba se v podstatě omezuje na výměny kapalin a sledování pryžových součástí, které mohou degradovat časem, ale nikoli počtem najetých kilometrů. Dlouhodobé provozní náklady jsou překvapivé, protože vůz byl navržen tak, aby jej bylo možné opravit základním nářadím bez potřeby složitých počítačových diagnostických systémů.
Existují zdokumentované případy kusů, které s původním motorem překonaly 1 milion kilometrů, čímž se staly zlatým standardem pro sběratele vysoké odolnosti. Svou kvalitou konstrukce a pasivní bezpečností, která předběhla svou dobu o desetiletí, překonává jakoukoliv podobnou alternativu. Číslo 12. Mercedes-Benz třída EVSTO 24. Mercedes-Benz třídy E generace VSTO 24, vyráběný v letech 1984 až 1995, je široce uznáván jako poslední Mercedes postavený podle filozofie náklady nejsou překážkou. To znamená, že inženýři měli svobodu používat nejlepší možné materiály bez rozpočtových omezení, která dominují dnes. Jeho pozice na trhu byla pozicí špičkového luxusního vozidla, ale jeho skutečná hodnota spočívá v prověřené spolehlivosti v taxiflotilách po celé Evropě a Africe. Mechanická technologie je jednoduchá, ale provedená k dokonalosti, přičemž vynikají zejména šestiválcové vznětové motory, které jsou schopny fungovat desítky let s minimální údržbou. Specifické silné stránky konstrukce zahrnují víceprvkový systém zavěšení, který nabízí výjimečný komfort bez obětování robustnosti a lakování spolu s antikorozním ošetřením, které udržuje karosérii bezchybnou i po 30 letech. Úvahy o údržbě jsou důležité, protože originální díly mohou být nákladné, ale trvanlivost těchto dílů je 3x nebo 4x vyšší než u konvenčního vozu. Hodnota při dalším prodeji zůstává vysoká díky neustálé poptávce na trhu ojetin ze strany znalců, kteří vědí, že tento stroj může při dobré údržbě snadno vydržet dalších 30 let. Je to dokonalý příklad toho, jak mohou jít luxus a mechanická nesmrtelnost ruku v ruce, když je inženýrství postaveno nad čtvrtletní zisky. Číslo 11. Honda Accord 7. generace. Honda Accord vyráběná v letech 2003 až 2007 je mistrovskou lekcí v tom, jak postavit sedan střední třídy, který vydrží 3 desetiletí. Zatímco mnoho jeho současníků skončilo na vrakovišti kvůli elektrickým závadám nebo korozi, Accord 7. generace je na silnicích stále běžným jevem. Srdcem jeho úspěchu je motor řady K, konkrétně o objemu 2,4 litru se systémem e-VTEC. Tento agregát je klenotem japonského inženýrství, který kombinuje lineární přísun výkonu s téměř absurdní vnitřní odolností. Rozvodový řetěz tohoto motoru je navržen tak, aby vydržel po celou dobu životnosti vozidla, čímž odpadá jeden z nejčastějších bodů selhání u motorů s vysokým nájezdem. Ale není to jenom motor, co dělá toto vozidlo výjimečným. Je to kvalita materiálu v kabině a integrita podvozku. Na rozdíl od moderních interiérů, které používají recyklované plasty s nízkou hustotou, jež časem vržou, Accord využíval vysoce odolné polymery a textilie, které snášejí slunce a každodenní používání bez výrazné degradace. Manuální převodovky z tohoto období jsou hladké a přesné, zatímco 5stupňové automaty se po překonání počátečních konstrukčních problémů v prvních letech série staly extrémně spolehlivými jednotkami, pokud byla každých 50 000 kilometrů prováděna výměna kapaliny. Je to vůz, který působí pevně i poté, co urazil vzdálenost odpovídající cestě na Měsíc a zpět. Číslo 10. Toyota Camry XV40. Toyota Camry série XV40, vyráběná v letech 2006 až 2011, je standardem, podle kterého se měří spolehlivost všech moderních sedanů. Toto vozidlo nebylo navrženo pro vyhrávání závodů ani pro vítězství v soutěžích elegance, ale proto, aby každé ráno bez výjimky nastartovalo po dobu půl století. Nejdrsnější variantou je ta s motorem o 4 válcích a objemu 2,4 litru. Motor vyniká svou jednoduchostí a velkorysým prostorem v motorovém prostoru, což nesmírně usnadňuje jakoukoliv údržbu. Inženýrství Toyoty se u tohoto modelu zaměřilo na tepelný management. Chladicí systém je naddimenzovaný, aby i v extrémních vedrech nebo nekonečných dopravních zácpách motor nikdy nepracoval mimo svůj optimální teplotní rozsah. Převodovky jsou konzervativní povahy s dlouhými převody, které udržují nízké otáčky a snižují opotřebení vnitřních komponentů. Náklady na vlastnictví Camry z této éry jsou minimální, protože jde o stroj, který kromě základního servisu jen zřídka kdy vyžaduje návštěvu dílny. Právě proto je preferovaným vozidlem na trzích s omezenou infrastrukturou oprav, což dokazuje, že jeho konstrukce je odolná vůči chybám. Překonání 400 000 kilometrů je pro majitele Camry prostě očekávaným standardem, nikoli výjimkou. Číslo 9. Ford Crown Victoria. Číslo 9. Ford Crown Victoria.
Ford Crown Victoria je relikví éry, kdy se vozidla stavěla jako nákladní auta. Tento model, vyráběný na platformě Panther až do roku 2011, je posledním svého druhu. Karosérie na ocelovém rámu, pohon zadních kol a atmosférický motor V8 o objemu 4,6 litru. Tato konfigurace je klíčem k jeho nesmrtelnosti. Díky oddělení karosérie od podvozku neovlivňuje pnutí z vozovky strukturální integritu kabiny a v případě menších kolizí jsou opravy nekonečně jednodušší než u moderních samonosných konstrukcí. Motor Modular Theme 8 je proslulý svou schopností běžet stovky tisíc hodin na volnoběh, což byla nezbytná vlastnost pro policejní hlídky a taxislužby v městech jako New York. Komponenty zavěšení jsou masivní, navržené pro přejíždění obrubníků a jízdu po špatných cestách bez poškození. Přestože je spotřeba paliva ve srovnání s dnešními standardy vysoká, naprostá absence nákladných oprav výdaje za benzín bohatě kompenzuje. Na moderním trhu neexistuje stroj, který by se mohl rovnat fyzické odolnosti Crown Victoria. Je to těžký pracovní nástroj převlečený za rodinný sedan, který odmítá zastarat. Číslo OSM Lexus LS 4 STA. Lexus LS 400 je pravděpodobně nejlépe postaveným automobilem historie. Když se Toyota koncem 80. let rozhodla uvést svou luxusní značku, pověřila tisíce inženýrů a utratila více než $1 miliardu s jediným cílem překonat Mercedes-Benz v kvalitě a odolnosti. Motor 1UZ F EV8 o objemu 4 litry je mistrovským dílem přesnosti, navrženým s tolerancemi blížícími se leteckému inženýrství. Je to motor tak vyvážený, že se říká, že na běžící blok šlo postavit sklenku šampaňského, aniž by se vylila kapka. Odolnost tohoto stroje je legendární, existují kusy, které dosáhly 1 milionu kilometrů pouze s výměnami oleje, řemenu a svíček. Každý spínač, každý kožený panel a každý komponent elektrického systému byl testován, aby vydržel desetiletí v nejtěžších podmínkách. Akustická izolace nebyla překonána mnoha současnými luxusními vozy a hladkost jeho 4stupňové automatické převodovky je svědectvím doby, kdy kvalita komponentů stála nad počtem rychlostních stupňů. Vlastnit LS 400 dnes znamená mít časovou kapsli, která funguje se stejnou přesností jako v den, kdy opustila autosalon. Je to definitivní připomínka toho, že když se firma rozhodne vytvořit nejlepší možný produkt bez ohledu na výdaje, výsledkem je stroj, který vzdoruje času. Číslo 7. Mitsubishi Montero 4. generace. Mitsubishi Montero, na jiných trzích známé jako Pajero nebo Shogun, je titán, který si svou pověst vykoval v dunách Rally Dakar. 4. generace, která se s minimálními změnami vyráběla téměř 15 let, představuje ideální bod mezi mechanickou robustností a každodenní použitelností. Jeho samonosná karosérie s integrovaným rámem nabízí strukturální tuhost vyšší než u mnoha čistokrevných offroadů, což umožňuje stabilní ovladatelnost na silnici, aniž by se obětovaly schopnosti mimo ní. 4válcový vznětový motor o objemu 3,2 litru je jednotkou hrubé síly. Jeho systém vstřikování Common Rail byl vyladěn tak, aby toleroval odchylky v kvalitě paliva, což je při transkontinentálních expedicích životně důležité. Skutečným tajemstvím Montera je však jeho systém pohonu Super Select 4WD2. Na rozdíl od jiných moderních elektronických systémů, které rozhodují za řidiče, tento mechanismus umožňuje manuální volbu mezi pohonem zadních kol, trvalým pohonem všech kol a uzávěrkami centrálního diferenciálu. To vše pomocí fyzické páky připojené přímo k rozvodovce. Toto mechanické spojení drasticky snižuje možnost elektronického selhání v kritických momentech. Je to vozidlo navržené tak, aby v rukou majitele, který si cení poctivého inženýrství nad dotykovými obrazovkami, vydrželo 500 000 kilometrů. Číslo 6. Nissan Patrol IC61. Zatímco se moderní svět ubíral směrem k nezávislému zavěšení a malým motorům, Nissan Patrol série IC61 se rozhodl zůstat na vrcholu pyramidy odolnosti. Tento model je natolik efektivní, že jej Nissan pro specifické trhy Blízkého východu a Austrálie vyráběl ještě dlouho poté, co uvedl jeho nástupce. Architektura tohoto vozidla sází na tuhé nápravy vpředu i vzadu, konfiguraci, která je prakticky nezničitelná vůči nárazům a extrémnímu kroucení. Preferovaným motorem pro extrémní dlouhověkost je řadový šestiválec o objemu 4,8 litru. Tento atmosférický agregát je proslulý svou schopností odvádět teplo
a vnitřními komponenty tak robustními, že je mnozí úpravci používají jako základ pro dosažení astronomických výkonů bez poškození bloku. V původním stavu je to motor věčný. 5stupňová manuální převodovka je těžká servisní jednotka navržená tak, aby vydržela neustálý točivý moment při stoupání do hor nebo vyprošťování jiných vozidel. Patrol Yaxton 61 se nesnaží být luxusní. Jeho interiér je strohý a materiály tvoří tvrdé plasty navržené tak, aby je bylo možné po dni stráveném v prachu a blátě jednoduše umýt. Je to definice globálního servisního vozidla, které vás nikdy nenechá ve štychu. Číslo 5. Toyota Hilux 7. generace. Nelze mluvit o spolehlivosti a nezmínit Toyotu Hilux, konkrétně 7. generaci vyráběnou v letech 2004 až 2015. Hilux, známý po celém světě jako nezničitelný pick-up, tvoří páteř ekonomiky v rozvojových zemích, v těžařském sektoru i v humanitárních organizacích. Inženýrství této generace se zaměřilo na absolutní zjednodušení. Turbodýselový motor 2KDF TV o objemu 2,5 litru je legendární nikoli pro svou rychlost, ale pro svou tvrdohlavost pokračovat v chodu i při extrémním zanedbání. Žebřinový rám je znatelně tlustší než u konkurentů, což zabraňuje únavovým trhlinám po letech vození nákladu těžších, než doporučuje výrobce. Zadní odpružení listovými pery je technické řešení staré století, které však zůstává nejlepším pro těžkou práci, protože postrádá složité komponenty, které by pod tlakem mohly selhat. Navíc je dostupnost dílů pro tento model univerzální. Říká se, že v každé odlehlé vesnici světa existuje někdo, kdo ví, jak opravit Hilux a má k tomu potřebné díly. Je to nástroj, který přesahuje kategorii automobilu a stává se bezpečným finančním aktivem díky své minimální amortizaci a nulovým nákladům na preventivní údržbu. Číslo 4. Toyota Land Cruiser série 70. Dostáváme se k tomu, co mnozí odborníci považují za nejodolnější civilní vozidlo, jaké kdy bylo vyrobeno. Toyota Land Cruiser série 70. Přestože jeho vnější design vypadá jako zmrazený v 80. letech, tento model se vyrábí dodnes, protože žádná moderní technologie nedokázala překonat jeho účinnost v tom nejtěžším terénu. Je to standardní vozidlo Organizace spojených národů a největších těžařských společností světa z prostého důvodu. Je to jediný stroj, který to vydrží. Srdcem nejodolnějších verzí je motor 1HZ, atmosférický vznětový šestiválec o objemu 4,2 litru. Tento motor nemá turbo, nemá složitou elektroniku a po nastartování dokáže fungovat, i kdyby elektrický systém vozidla zcela selhal. Je to čistá mechanika spalování. Nápravy jsou masivní, náboje kol jsou manuální, aby se předešlo selhání podtlakového systému pohonu, a chladič je dostatečně velký na to, aby uchladil malý nákladák. Land Cruiser série 70 nemá luxusní koberce, ale vinylové podlahy. Nemá složité multimediální systémy, ale základní rádio a páčkové ovládání ventilace. Každý gram tohoto stroje byl navržen pro absolutní trvanlivost. Je to stroj, který se neměří na roky, ale na desetiletí a který často přežije své původní majitele při zachování plné funkčnosti. Tento přechod k vozidlům pro drsné zacházení nám pomáhá pochopit skutečné měřítko kvalitního inženýrství. Odstraněním zbytečností a soustředěním se na odolnost materiálů vytvořili tito výrobci legendy, které neznají hranic. Stále nám však zbývá objevit 3 čestná místa, vozidla, kterým se podařilo nemožné, spojit věčnou odolnost s přítomností, která navždy změnila historii automobilového průmyslu. Poslední 3 jména na tomto seznamu nejsou jen spolehlivý stroje, ale symboly statusu a mechanické síly, které definovaly, co znamená dokonalost na kolech. Připravte se vstoupit do kruhu vyvolených, kde slovo porucha ve slovníku majitelů prostě neexistuje. Číslo 3. Honda Civic 6. generace. Honda Civic z konce 90. let a počátku let 2000 představuje přesný moment, kdy japonská efektivita dosáhla stavu milosti. Tento model je proslulý svými motory řady B a řady D, agregáty, které z hlediska odolnosti jakoby popíraly fyzikální zákony. Genialita Civicu spočívá v jeho jednoduchosti a v použití lichoběžníkového zavěšení na obou nápravách, což je vlastnost obvykle vyhrazená pro závodní nebo extrémně luxusní vozidla. Tato konfigurace mu dodává nejen špičkovou ovladatelnost, ale také rozkládá síly nárazu tak vyváženě, že podvozek v průběhu let trpí minimálním opotřebením. Motor o objemu 1,6 litru je mistrovským dílem metalurgie. Jeho vnitřní tolerance jsou tak přesné,
že pokud se udržuje čistý olej, je opotřebení válců téměř neznatelné i po 300 000 kilometrech. Jeho konstrukce je navíc modulární. Jakýkoliv komponent, od alternátoru po kyslíkové senzory, je snadno přístupný, což snižuje náklady na práci na zlomek toho, co by stála u moderního vozidla. Je to stroj, který lze udržovat se základní sadou klíčů a uživatelskou příručkou. Pro ty, kteří hledají maximální spolehlivost v kompaktním a ekonomickém formátu, zůstává Civic z této éry zlatým standardem. Číslo 2 je Toyota Camry 5. generace. Pokud by existoval památník mechanické spolehlivosti, měl by podobu Toyoty Camry vyráběné v letech 2002 až 2006. Toto vozidlo bylo navrženo s filozofií naddimenzovaného inženýrství, kterou je dnes v masovém spotřebním průmyslu téměř nemožné najít. Čtyřválcový motor o objemu 2,4 litru, interně známý jako 2AZFE, je jednotka navržená tak, aby bez stížností fungovala i v těch nejnepříznivějších podmínkách. Jeho systém rozvodového řetězu namísto řemene eliminuje jeden z nejběžnějších a nejnákladnějších bodů selhání u vysokootáčkových motorů. To, co však Camry skutečně vynáší na druhé místo, je kvalita jejich vnitřních materiálů. Plasty, pryžová těsnění a elektrické konektory se zdají být imunní vůči teplu, vlhkosti i plynutí času. Není neobvyklé najít kusy se 400 000 mílemi, které si stále zachovávají původní ticho za jízdy a kde veškeré elektrické příslušenství funguje jako první den. 4stupňová automatická převodovka je rovněž legendární svou hladkostí a robustností svých planetových soukolí. Camry se nesnaží být nejrychlejší ani nejvzrušující, snaží se být nejjistější. Je to vozidlo, které si vyberete, když je vaší absolutní prioritou, aby stroj nastartoval každé ráno po dobu příštích 20 let, bez ohledu na to, zda je venku sněhová bouře nebo pouštní žár. Číslo 1. Mercedes-Benz V123. Na absolutním prvním místě se nachází vozidlo, které definovalo koncept věčného stroje. Mercedes-Benz série V123. Tento model, vyráběný od poloviny 70. do poloviny 80. let, je svědectvím éry, v níž Mercedes-Benz stavěl své stroje na základě nejlepšího možného inženýrství bez ohledu na výslednou cenu. Zejména vznětové verze, jako je 300D s 5válcovým motorem, jsou mechaniky po celém světě považovány za nejtrvanlivější motory, jaké kdy byly do osobního vozu instalovány. Není nadsázkou říci, že tyto stroje mohou s drobnými opravami dosáhnout 1 milionu kilometrů. Tajemství jejich nesmrtelnosti spočívá v kvalitě použité oceli a v jednoduchosti mechanického vstřikovacího čerpadla Bosch, které může v nouzových situacích fungovat na méně kvalitní paliva nebo dokonce na upravené rostlinné oleje. Tloušťka pohyblivých částí uvnitř motoru je téměř dvojnásobná oproti dnešním konstrukcím, což mu umožňuje absorbovat tepelný stres bez deformací. Každý spínač v interiéru má svou váhu a odpor, které naznačují, že byl vyroben tak, aby vydržel století. V 123 není jen dopravní prostředek, je to bunkr na kolech. Vlastnit jej dnes není jen stylovým vyjádřením, ale lekcí z cirkulární ekonomiky. Je to nesporný vítěz, protože ukázal světu, že mechanický objekt může být prakticky věčný, pokud je postaven s poctivostí a bez plánovaného zastarávání.